léto, venku je léto. To, kde jsme? V Madridu. Baby. Madrid. Baby. Po dvou dnech. O to víc si toho vážíme. Já jsem právě vstoupila do madridského metra. Jsem unešená tím, že máme permanentku s odpočtem. Zdravíme z Madridu, yes! Po dvou dnech jsme tady a zároveň máme další dobré zprávy tady vedle mě. Kdyby to někdo poslouchal, viď? Jsou horské dráhy, na které jsme si na dnešek koupili lístek, ale nestihli jsme to, respektive bychom měli asi hodinu a půl. To znamená tak dvě jízdy max, ale paní na přepážce uměla anglicky a domluvila mnohem víc než ty ženské na tom telefonu. Ano, Mireček volal třikrát ženské na telefon, jak to bylo. Jednou řekla, že mám zavolat znovu. Ano, po druhé mu to típla a po třetí English, no. Sorry. Takže tady jsme se domluvili, že můžeme přijít zítra, že to není problém, že akorát doplatíme cenu. Takový malý, kdybych ho potkala, tak se vůbec nebojím. Pohoda Jess. A taky to udělal Juan González. Dáme mu kredity. Aby, když by se díval náhodou na toto video, tak aby se necítil ukřivděn. Už tady ukazujeme jeho díla a nemá to už jako za mě nejlepší. Já se tě úplně špatně. Karel to tady zamořil. To tam nedal. Jinak jsem v zóně, kde nevím, jak to tady chodí. Tudíž nemám nastudované reálie o tomhle místě. První drinčík. A první tapas. Jdeme na večeři. Jdeme papka. Dostali jsme se do restaurace. Já požívám pečivo bílé. Tukové. Tak řekla bych, že si docela žerinkáme. Měli jsme první chod, respektive druhý. A to už jsem nestihla natočit, bylo to moc dobré, ale natočím tady tuhle malý sekáček. Takže máme, jak řekněte to vy správně. Paella. Paella. Tak toto máme. Tady podívej. Tam rozdělené. Mořských. Dostali jsme původně pánev. Pán nám přišel ukázat, jak to hezky vypadá na té pánvi. Pak to rozdrobil. Pak to rozdrobil do těch tanků. Najedli jsme se královský. Ale teďka máme velký problém, velký špatné, protože náš pán z ubytování nám napsal, nevíme, jestli je to pán, je možná je to baba, nevíme, prostě. Ale my si myslíme, že to je pán, nám napsal, že tam už nemůžeme bydlet, protože jsme nepřijeli včera, ale my jsme včera nemohli přijet, protože jsme neměli ten let. A hlavně my jsme mu psali a věděl to. No, psali jsme mu, když jsme věděli, že nepřijedem, tak jsme mu napsali, ale to pro pána evidentně nebylo jako stěžejní. No, prostě jsme tam nebyli. Takže teď se tam jakoby blížíme, ale pán už nám napsal dvakrát takovou výhružnou zprávu, že tam jako... As I told you so. Že tam jako nebudeme bydlet. Tak uvidíme, kde dneska budeme nocovat. Ještě to bude zajímavé asi. Ale jídlo bylo dobré. Dnes ráno, dneska jsem nasadila fialovou rtěnu, tady mám jednu trosku, tady mám druhou trosku. Jdeme přes cestu. A vyrážíme na Brunch. A potom konečně na horské dráhy, ale dostala jsem radu, která je podle mě dost dobrá, že nemám sedět za troskama, aby nebyly na mě, ale vždy si hlídat, abych seděla před troskama. Aby když tak poblili nějakého jiného chudáka, cizího. Ubytováním to dopadlo tak, že bydlíme úplně někde jinde, než jsme měli. Zaplatili jsme to asi 4x, ale nevadí. Argel si dala svoji Bloody Mary. Já jsem spokojená, protože mám drink z okraje. Což je vždycky plus. A je v tom docela dost. My jsme si dali mimosku.
Oh, takže Carlos Rancheros dvakrát. Ano, ano. Jelček taky. A tři vejce Benedikt. Pro mě. Pokračujeme druhým kolem. Tak tady jste. Máček má sweet corn. Jo, je to měkčí, než to vypadá. Je to z kukuřice. Je to dobré. Tak pojď. Já jsem si myslela, že ta kuky bude křupavá a lámavá drobivá, ale je ohebná. A je tam hodně čokolády. A je to hodně sladký. Tak to nevím, jestli prošlo. No a já ochutnám svůj karotky. Akorát to dělám špatnou rukou, tak nevím, jestli se trefím do pusy. Ten je výborný. Jsme tady! Oh yes. Yes, baby! Bra. Po strasti plných všech strastech jsme dorazili. Tady je nějaká vodní, ale my jdeme zkušeně dozadu na horské dráhy. Tak co? Jak to jde? Právě jsme byli tady na tomhle a Mirček vysmátý. Argel v pohodě a já úplně v prdeli. Dali jsme si pivo, Mireček má takové malé. Každopádně já pořád ještě vstřebávám tady tuhletu hrůzu. Jděte se dál kapucničky. Jak se těšíte na cák? Těším se, ale bojím se. Prdel mokro. Jdeme na to. Tohle nedáme.
vést, jak procházím jo, tady, jak dělám zkratku. Ano, ano. Jak jsi elegantní. No. Prudce elegantní. Pojď. Ahora, señora, te siento. Ay. De la última, ¿ya no? De la última. A měla jsem tohle. Viděla je taková. Šlem. Ne, chlup to byl. Chlup? Byla se to, co mě zanadilo. Co mě čekala. Já jsem málo zaretovaná. Fakt jsem málo zaretovaná. Kde se mám držet? Ježiši! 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 Tahle stopka tam by nemusela. Teď pojedem dolů, půjdu hodně dolů. sobě to nejde přes hlavu. Tak tohle nebylo. Tohle bylo hodně dobrý. Ultimátní, úplně perfekt. A Ačko. To má scénu z košem.
Uvidíme, jak bude pokračovat. Ale je to úplně nádherné, jak je to podsvícené. Jo, jo. Tady tak měsíc. Odcházíme. Už je úplně zahaslo. A my jsme skoro poslední hosti. Ne, nejsme, ale jeli jsme na posledním abízu dneska. No a já jsem k tomu měla takový komentář, že prostě jak se nám tady v Madridu některé věci úplně jako nedařily zcela hladce, řekla bych, že spíš nedařily, tak toto se vydařilo. To se povedlo. Byli jsme tady od otvíračky do zavíračky, jezdili bychom ještě a bylo to boží. Málo lidí a super dráhy. Co mi Roš? Souhlasím. Já budu mimo záběr, ale... Se usmívá a kývá. Ne, dobré, jsem dobře. Jako mně se to hodně líbilo. Na to, že jsem prostě byl po tak 15 letech v nějakém zábavním parku, tak za mě úplně top strop. Já jsem řvala. Myslel jsem si, že budu blít už tak ve 12, ne, v jednu třeba. Ale... No jo. Ale vlastně, já jsem bez blitky. Blitka free. Bez blitky. Já jsem taky bez blitky, ať jsem měla na kahánku. No ale teď to bylo, hodně na hraně. Tam. No a teď jdeme na tapas a kalibo? Do Tigra jdeme. Jo. Tak jo. Takže El Tigre. Uvidíme se tam. Kalibo, see you there. Bitches. Jen tak periferně se klidně. Vůbec ses nedíval. Nedíval. No. Uznávám. Periferně mi to stačilo. Chceš říct, že to nebylo hladný, jo? Pojď, další pohyby. No. Máme novou tyč. Tyč verticalis. Počkej, toto je tyč horizontalis. Pardon, tyč horizontalis. Ale moje učenka je úplně prdeli, prostě špatná. No pojď, ukaž to, co jsem ti ukázala. No, ale... Dneska není troska, Mireček se dobře vyspinkal, takže největší troska jsem já dneska. Jsme na papaní, bříška máme extrémně plné a vyrážíme na památky. Mireček trošku zanedbává svůj povinnost, respektive svůj funkci. Nemá prapor. A tady, hele, tady byla naše produkce, ne? Kde byla produkce? Tady, na výtěži. Tady. Planika obecná. Planika obecná. Už si úplně dala. No tak si počkáme a Mireček vypěstuje. Tady se lidi fotí s památkou. Určitě ani jeden z nich nebude vědět, jak se ten strom jmenuje. Jenom prostě fotím se s památkou. No, jestli jsou to Španělé, tak by to možná vědět mohli. Podívej, paní, pozor,
chce jít další. Právě se mohla usmát. Paní už je tam nachystaná. My nebudeme takhle pozovat. Ne, ne. Ale můžu vlézt do záběru. Ježiak, pozor, já tady natačím pro někoho. Ta není tak zkušená, jako ta druhá. Atala možná. Alkala. Já jsem to napsala, nemůžu Alkala. To po sobě ani přečíst. Už vím, Alkala. Jsou zde vidět četná podloubí z celé... Obvodu. Po celém obvodu. A celému, celé Place Major, kde je vodní krále Filipa III. Praděda toho současného Filipa? Dědi šestka, takže no? Ještě tam byl někdo jiný. To je docela staré, tak 17. století. Dříve to sloužilo jako tržiště. Také se zde konaly býčí zápasy. A také se zde zabíjeli lidi. Je to katedrála Panny Marie Almudenské. Almudenské. Před náma se nachází palác, kde úřaduje fík s letkou. Královský palác. Královský palác. Ale zjistila jsem, respektive Mireček řekl, průvodce, že tady fík nebydlí, z čeho jsem zklamaná, protože jsem si s ním chtěla pokecat. A on tady prostě jenom úřaduje, tak jako nic, no, nepokecáme si. Chtěli jsme na ně narazit. Přesně. Vykládat si. Mávnout. Co Leonora a Sovča, ale bohužel. Ten Filip III, myslím, vyrobil ty hradby. 1625 nebo tak něco. Pak mělo to nějakou minibránu a pak prostě přišel nějaký jiný, Filip IV. Podle mě, a ten řekl, brána je moc malá a málo fancy, prosím tě, Francesco Sabatini, vyrob mi větší bránu. To dělal Francesco Sabatini? Ano, architekt španělský. A pojí se s tím několik. Je tu teda Alcalá, protože tady ta sekce města se za náma se jmenuje Alcalá, když to bylo samostatné město. A ta cesta jedna, ta, co vede tam, to je ta Calle de Alcalá, ta, co vede i na to. Zakem byli jsme tady v páru, je úplně mega vedro. Já jsem sundal všechny vrstvy, co se dají sundat na veřejnosti a jsem spoko. Mohl, no, a to bych ukázal své nechutné rameno. Co radši ne? Můj příděl, Mirečku příděl a chlenta to chlenta zlahve. Poslední cesta, teď už opravdu jedeme dom, žádné komplikace na cestě zpátky. A výlet byl super, nebo co říká skupina? No já jsem svůj jako názor řekla jako pecka. Povedlo se to se všema komplikacemi, které vlastně byly v náš prospěch ve výsledku téměř. Tak super. Souhlasím, Mireček. Za mě úplně jako top strop, všechno v pohodě, no jako byly tam jisté škobrtnutí, ale jako ve výsledku úplně... Srandy kopec. Srandy kopec. Všechno se povedlo nakonec.